Tak byla 1 hodina, takže vás tady vítám a jsem ráda, že jste přišli a upozorňuji ty, co jsou v onlineu, že můžou přijít ještě i do Titanu, protože jsme tady fyzicky dneska a místečka tu ještě jsou. A co se organizační věcí týče, tak v onlineu jste všichni vypnutí, jak mikrofony, tak kamery, ale v případě, že byste chtěli položit nějaký dotaz, tak vás poprosím do chatu a já potom budu otázky tlumočit. Domluvili jsme se s panem Kusem, že otázky budou potom padat po konci jeho prezentace, takže v průběhu ho necháme prezentovat a já už vám ho tady teďka přivítám a poprosím ho, aby se ujal slova. Tak, dobrý den. Já jsem přijal pozvání, abych vám tady dnes řekl něco o nanotechnologiích. Jednak o nanotechnologiích v České republice, ale abych tomu dal i ten globální rám. Pro mě je to taková příjemná příležitost se podívat konečně do Thermo Fisher, protože jedním z členů naší nanotechnologické asociace je váš konkurent firma Tescan, ale vedle toho je Brno, prostě je globální, jeden z globálních lídrů v elektronové mikroskopii, kam vlastně patří Thermo Fisher a patří tam DeLonghi, ale u vás jsem nikdy ještě nebyl, takže jsem si s velkým zájmem prohlédl jednak vaši výrobu a teď bych vám tady chtěl něco říct. Tady na tom vlastně prvním obrázku, na který teď koukáte, je napsáno Česko je nano. Je to vlastně věta nebo taková zpráva, která je záměrně na začátku, protože bych rád, abyste si ji zapamatovali. Člověk si vždycky nejvíc pamatuje to, co je na začátku a na konci. A je vlastně o tom, že my jsme jako Česká republika, jsme skutečně taková malá země, možná pro ty velké globální nebo velké světové mocnosti typu Spojených států, Číny, Německa, tak jsme trošku nano. Jo. To nano, víte, že je měřítko něčeho velmi, velmi malého, ale zároveň jsme, přestože jsme malí, tak jsme velmi šikovní, máme hodně dlouhou tradici nebo technologickou tradici. ČVUT byla vlastně jedna z prvních technicky zaměřených univerzit snad na světě. Tím, že jsme malí a že jsme v tom středu Evropy a ty dějiny se odehrávají tak, že přes nás různě pochodují různé armády a vždycky někam patříme, tak a přesto všechno tady dneska jsme, tak to, abychom to všechno zvládli, tak nám nějak do našich genů, naší DNA to nějak vtisklo nějakou velkou kreativitu. A pokročilé materiálové technologie, nebo vůbec ty nové technologie 21. století, a za sebou mají velkou kreativitu. Lidi, co dokážou tvořit nové věci a dokážou se na něco podívat úplně jinak. A možná to je důvod, proč jsme právě v nanotechnologiích nebo obecně pokročilých materiálových technologiích tak dobří. Když přemýšlíme o 21. století, kde my jsme sice rok 2023, ale pořád jsme někde na jeho začátku, nebo v té první čtvrtině, tak jak to 21. století bude vypadat. My zažíváme takovou velkou technologickou změnu, můžeme tomu říkat různě, můžeme tomu říkat nová průmyslová revoluce, můžeme tomu říkat průmysl 4.0, 5.0, ale to, co vlastně vidíme a zažíváme na svých životech, jak zaměstnání, tak v tom soukromém životě je, že vlastně ty technologie nějak mění způsob života, způsob vlastně civilizace. Tak abych se, přestože ty dotazy budeme mít až nakonec, tak bych se vás chtěl zeptat, o čem to 21. století bude a v čem vlastně bude možná hodně jiné než to předchozí 20. nebo 19. Jestli má někdo z vás nějaké nápady. Nejsme ve škole, tak vás nevyvolává. Tak aby si učili nějaké automatizaci. Automatizaci. A si vždycky na pomoc beru, nebo takovým velkou inspirací pro mě americký ekonom a vizionář Jeremy Rifkin, a on před lety
napsal knížku Třetí průmyslová revoluce, kde se nějak snažil zachytit to, že dochází vlastně k nějaké velké změně. A on tam má řadu takových zajímavých myšlenek a ten jeden postřeh je, on tam říká k té velké změně průmyslu, ale nejenom i civilizace, to, čemu se, co se odehrálo v dobách té první, druhé průmyslové revoluce a co se podle něj vlastně i něj děje teď, tak zatím je změna, jsou tří klíčových technologií, která se odehraje v jednom historickém momentu. Za tu první klíčovou technologii považuje výrobu energie, za druhou považuje dopravu a za třetí považuje přenos informace. A když se podíváme na zpátek na tu první průmyslovou revoluci, to století páry, že, kdy se objevil parní stroj, tak oproti těm předchozím dobám, jo, tak tam skutečně došlo k tomu, že vynález parního stroje vlastně způsobil rozvoj železnice a změnil se způsob dopravy. Jo. Kdy předtím lidé po staletí chodili pěšky nebo jezdili na koni, když měli nějakou širokou řeku, jak mohli ještě plout po lodi, ale ta mobilita, ta civilizace byla velmi omezená, velmi pomalá. A teď najednou se objevila technologie, která umožnila daleko rychlejší přesun lidí a rychlejší přesun zboží, ale i třeba armád. Ten samý moment, když ta druhá technologie je výroba energie, tak energie se najednou začala vyrábět pomocí nebo jako zdroj energie se stalo uhlí. Předtím ta energie byla buď já nevím, lidská, koňská nebo zvířecí práce, nebo případně ta voda, najednou prostě to bylo jinak. A co se týká přenosu informace, tak v době, kdy se začal už masivně využívat parní stroj, tak se objevil přenos informace pomocí telegrafu. Jo, a to všechno se odehrálo v nějaký stejný historický moment a ten důsledek, který se stal, že ta civilizace se plně proměnila oproti těm předcházejícím stovkám let, kdy žila nějakým takovým jako podobným způsobem. Pak přišla druhá průmyslová revoluce, kde se vlastně změnila mobilita, kdy nastoupila osobní auta. Víš, že Henry Ford začal vyrábět auto pro každého. A ten přesun najednou se lidé mohli přesouvat individuálně. Byla to doba, kdy začaly vznikat takové ty velké příměstské aglomerace. A všechno ta možnost mobility má potom i dopady na způsob podnikání, způsob života, vznik prostě nějakých větších center. Změnila se výroba energie, začala se používat elektřina, začala se používat ropa a změnil se i přenos informace, protože se začalo používat rádio, potom i televize. Takže se znovu se výrazně zrychlil pohyb informace, pohyb lidí, pohyb zboží, všechno bylo daleko rychlejší, otevřely se úplně nové možnosti. A to je to, čemu říkáme druhá průmyslová revoluce, která ale nebyla jenom o průmyslu, byl vlastně znamenala to dopad na životy každého člověka i na jejich osobní život. Jo, kdy předtím, vždycky říkám, když v 15. nebo 16. století se chtěl někdo z Brna podívat do Prahy, tak kolikrát v životě se tam podíval, jo, možná mu o tom sousedi vyprávěli, jak to tam v té Praze vypadá. A tady to, co se odehrálo v tom 19. a 20. století, vlastně zkrátilo vzdálenosti, zrychlilo informace. A teď, když se na to podíváme z toho pohledu 21. století přes ty klíčové technologie, tak co vlastně, co zažíváme? Internet změnil přenos informace, rychlost a způsoby používání. Najednou se propojil úplně celý svět a někdy se mluví také o tom, že ten model těch prvních dvou průmyslových revolucí, který byl vertikální, že tam někdo je nahoře a ten řídí ty pobočky nebo řídí z nějakého centra se všechno řídí, všechno prostě je nějak centralizované, byrokratizované, tak ten internet přináší to, že je to každý s každým. Že se mění vlastně tenhle ten model přenosu informací, ale i obchodování a všech těch věcí, které s tím souvisejí.
Co se týká energie, tak my zažíváme nástup obnovitelných zdrojů energie a zažíváme vlastně i nástup toho centralizovaného modelu nebo nástup decentralizovaného modelu, který začíná nahrazovat ten centralizovaný. Takže je velmi pravděpodobné, že v 21. století postupně dojde k tomu, že si opravdu každý dům byt bude vyrábět svoji energii a maximálně možná bude nějaké komunitní sdílení, ale zmizí ta centralizace, to tady se může odehrát i s vodou, s potravinami, jo, vertikální farmy a další věci. Takže zažíváme vlastně přesun k decentralizovanému modelu, který mimochodem je teď posílený ještě tím, že jsme zažili pandemii, zažíváme válku na Ukrajině a to všechno jakoby vytahuje i to nebezpečí toho centralizovaného modelu. Ale vedle toho zůstáváme globálně propojeni, ale digitálně. No, tak to je velká proměna, která právě souvisí s tím přenosem, jiným přenosem, novým přenosem informace. V momentě, kdy nastoupí, nevím, kvantový internet, tak to bude vlastně, nebude tam už vůbec žádná proleva, bude to všechno instantní a zřejmě do toho vstoupí i prolínání z virtuální realitu. Že ty vzdálenosti se úplně smažou. Jo. To, co před tím vlakem trvalo 3 hodiny, osobním autem to trvalo nebo trvá hodinu, tak v momentě, kdy do toho vstoupí třeba virtuální realita, tak to bude instant. Tam nebude, zmizí vlastně ta vzdálenost. Mobilita, tak to, co vlastně se začíná objevovat, je autonomní mobilita a změna vlastně té mobility z něčeho, co je individuální. Já potřebuji někam jezdit, tak si koupím auto a tím autem prostě někam potom jezdím, tak je přesun a nasytím tím svoji potřebu, protože ta potřeba není mít auto, ta potřeba je se dostat z Brna do Prahy, kdykoliv budu chtít. Jo, ale není tam potřeba, abych měl kvůli tomu auto nebo vlastní lokomotivu. Ale my vstupujeme do doby, kdy vlastně to autonomní řízení vozidel je teď už takřka na spadnutí. Jo, víte, že už se to testuje, funguje to. A zároveň nastupuje generace, která si víc kupuje službu, než že by toužila po vlastnění věcí. No, víte, jsme se ještě nedávno kupovali DVDčka, teď si kupujeme streamovací službu. Protože naše potřeba je podívat se na film, naše potřeba není vlastnit to médium. Jo. A stejně tak v momentě, kdy se vaše potřeba je si kdykoliv dostat, když budete mít aplikaci a tam si naťukáte, tak chci zítra v 1 hodinu jet do Brna, chci jet sám nebo s někým, odklepnu to, odečte si mi to z účtu a v tu dobu, kdy tam mám jet, tak přijede autonomní vozidlo a bude čekat, až tam nasednu a já tam dojedu. Proč bych si kupoval auto. Tak to je ta změna, ta Rifkinova vlastně změna té technologie dopravy může znamenat to, že se vlastně změní úplně charakter dopravy. A ty dopady potom i do toho osobního života je, že vlastně bohatý nebude ten, kdo bude mít materiální bohatství, ale ten, kdo bude mít přístup k těm všem službám, možná třeba k nějakým prémiovým tam může být bohatství. Tak když se díváme na to 21. století, tak je to něco, co může velmi zásadně proměnit civilizaci a její způsob života, který bude víc lokální, ale zároveň globální a změní se i způsob toho, jak budeme žít. Jak to souvisí s nanotechnologiemi? Tak vlastně cítíme, že zatím vším jsou jednak je masivní exponenciální nástup digitálních technologií, ale vedle toho je zatím i nástup pokročilých materiálových technologií. Když tady vyrábíte mikroskopy, tak se dotýkáte oboru elektroniky, kde se používají vlastně materiály, které jsou miniaturizované, že dneska vlastně, já nevím, to, co bylo dřív jako tranzistor, že jsem to mohl vzít do ruky, tak to je z té velikosti molekuly nebo atomu. Tak ta miniaturizace se dostává někam, kde už to není uchopitelné, ne? Člověk to nemůže ani vidět, potřebuje na to právě ty elektronové mikroskopy. Takže vlastně ty pokročilé materiály technologie, jako kdyby byly tím druhým driverem, jo? Tím druhým hybatelem té nové průmyslové revoluce nebo technologické revoluce, jedno jak tomu
Když zůstaneme u nanotechnologií, tak nanotechnologie není žádný nový průmyslový obor, je to jenom technologie, která zachází s hmotou opravdu na té neviditelné úrovni nanometrů. Takže jeden nanometr je jedna miliardtina metru a ani mravenec s normálním optickým mikroskopem ho nemůže vidět. Všechno vlastně začalo, nebo všechno souvisí de facto s vámi, protože souvisí s elektronovou mikroskopií, která se začala rozvíjet někdy v 80. letech 20. století a ta vlastně odstartovala nástup nanotechnologií. Ale vlastně až do konce 20. století byly nanotechnologie jenom v laboratořích a nějak se nebo neměli praktické využití v nějakých výrobcích. To používání nanotechnologií nebo nanomateriálů v průmyslu začalo až začátkem 21. století. Sice když se podíváte do Wikipedie, tak tam najdete americkou firmu Zyvex, která použila nanotechnologie v elektronice v roce 1997, ale ten opravdu nástup byl až od toho století 21. A je na tom zajímavá jedna věc, že vlastně Česká republika v České republice jsme v roce 2005 patentovali stroj na průmyslovou výrobu nanovlákna. Takže můžeme s radostí říkat, že jsme byli jedním z těch pionýrů přenesení nanotechnologií z laboratoří a z výzkumu do skutečného průmyslu, kde se vyrábí věci, co lidé mohou používat. S okolností vlastně ve stejné době, v roce 2004, nebo teda, já jsem říkal 2005, tak 2004, pardon, 2004 byl objeven grafen, kde grafen se považuje za jeden z takzvaných zázračných materiálů nanotechnologů. První vlastně z takzvaných 2D materiálů, což jsou vlastně materiály, které jsou tak tenké, jako by měly pouze dva rozměry, šířku a délku a jsou vysoké, vlastně mají jenom atomární výšku, kde grafen sám o sobě je uhlík, ale má tedy uspořádání do 6 uhelníků, nebo ty atomy jsou uspořádány do 6 uhelníků, ale má neuvěřitelné vlastnosti, že téměř supravodivý a superpevný. Dává se, že je zhruba 200krát pevnější než ocel. Tak tomu došlo ve stejné době. V roce 2017, to znamená před 5 lety, v Koreji představili prvního nanobota určeného na boj s rakovinou. No, takže vidíte, že nanotechnologie ve výrobcích je pořád relativně nový obor a má za sebou, nebo nová oblast má za sebou 2 desetiletí a sebevědomě můžeme říkat, že Česká republika, že je malá nanozemě, tak byla vlastně na začátku průmyslových aplikací pokročilý materiál. Tak my jsme v České republice je řada nanomateriálů, ale jsme určitě globální hráči v nanovláknu. V Evropě jsme jediná velká výrobna nanomembrány. Samo sobě nanovlákno je tisíckrát tenčí než lidský vlas. Na tom vlastně vidíme, jak po srovnání toho nanometru s metrem, jak je to něco velmi malého. Kdybychom srovnali nanometr a metr a řekli si tak, nanometr to je jako, já nevím, skleněnka, nějaká kulička, tak ten metr to bude proti tomu zeměkoule. Pokročilé materiály mohou přinést opravdu velké změny vůbec v používání materiálů a v obrábění. Někdy se také hovoří o tom, že po době kamenné, bronzové, železné a tak dále, to, co budeme teď zažívat, bude doba grafenová. Víte, že v současnosti ty výrobky, které se vyrábějí, tady jsem viděl kovové rámy na vaše mikroskopy, tak je to něco, co se odlévá, obrábí, sváří.
A vyrábí se to prostě takovým tím, stále tím tradičním způsobem, jak se to de facto vyrábělo třeba před těma 100 lety, určitě s nějakými inovativními vylepšeními. Je to stejný způsob, ale to, co nové materiály typu třeba toho grafenu mohou přinést, je změna výroby, že se výroba bude realizovat třeba bude realizovat pomocí z nich 3D nebo 4D tisků, kde se budou tisknout kompozitní materiály, které mohou obsahovat třeba grafen, a oni budou mít stejné nebo daleko lepší vlastnosti, než má ta ocel, která se dnes obrábí. To vyrábění nebo ta změna výroby vlastně ty aditivní metody nebo tisk, 3D tisk, mohou znamenat také to, jak jsem na začátku mluvil o přesunu na globální, nebo z toho globálního modelu na ten lokální, tak mohou znamenat to, že vlastně to, na co dneska potřebujeme velké továrny a velké, třeba ty obráběcí stroje, velká místa, tak se bude realizovatelné kdekoliv s nějakou 3D tiskárnou, do které dáme náplň, kterým bude nanokompozit, a vyrobíme si ten díl, na který jsme dřív potřebovali velké továrny a velké výrobní linky. A to, co vlastně budeme potřebovat, bude pouze digitální nějaký obraz toho dílu nebo toho produktu, který k nám doputuje po vlastně té po síti. Pokud se budeme zamýšlet o tom, kde nanotechnologie nebo vůbec pokročilé materiály v té blízké budoucnosti můžeme potkat nebo budeme potkávat, tak taková velká oblast je nanosenzorika, kde je možné, že už v blízké budoucnosti třeba naše zdraví budou sledovat malé neviditelné nano nebo mikrosenzory, které mohou být, jak už teď na to začínáme být zvyklí, v nějakých hodinkách nebo v nějakém náramku, ale mohou být klidně v oblečení, mohou být v náplasti, mohou být v tetování. To potom může směřovat k medicíně, která bude opravdu velmi personalizovaná a bude se sledovat ne nějaký průměrný stav nebo ne nějaké průměrné hodnoty, ale budou se sledovat parametry toho jednoho člověka, a třeba se vlastně bude vyrobí lék, který bude přesně vlastně nastavený ty vaše parametry a podobí nějaké nanokapsle. Vám potom doputuje tomu zaseženého místu. Velkou oblastí jsou chytré materiály, kam patří právě třeba i české nanomembrány, které jsou výjimečné ve filtraci, se k tomu dál dostaneme, ale jsou to i materiály, které třeba mohou pamatovat svůj tvar, mohou se sami opravovat. Nanotechnologie zasahují i do energetiky, kde se dokáží uplatnit jednak třeba v fotovoltaických panelech, kde se testuje použití různých nanomateriálů, které zvyšují účinnost anebo dokážou vyrábět energii nejenom z toho viditelného světla, ale třeba i z infrazáření nebo z dešťových kapek. A platí se i v akumulaci elektrické energie, což je velké téma, kde to může být uplatnění v bateriích, ale uplatnění třeba i v takzvaných superkondenzátorech. Tak že zažíváme vlastně ten nástup digitálních technologií, které souvisí s hromaděním velkého množství informací. A ty informace se musí nějak ukládat a měly by se ukládat tak, aby potom nějakým vypnutím proudu nezmizely. Tak další oblast, kde se nanotechnologie mohou uplatnit, je právě bezpečné uložení velkého množství informací na co nejmenšího objemu. A jako poslední tady mám hybridní vědomí, které souvisí hodně právě s propojením člověka s nastupující virtuální nebo rozšířenou realitou. Tak teď, když se vrátíme k nanosenzorům a vůbec k nanodiagnostice, po celém světě probíhá výzkum a vývoj nejrůznějších prvků, ať už je to
je to senzorika, nebo jsou to sofistikovanější zařízení, které opravdu směřují k tomu, že třeba, já nevím, z malé kapky krve nebo z malé kapky potu dokáží identifikovat nejrůznější parametry našeho těla nebo našeho zdraví. A zkuste si představit budoucnost, že vlastně budete mít na sobě řadu takových senzorů v různé podobě. Vedle toho budete mít, jako dneska máte účet u Apple nebo u Google nebo u Microsoftu, tak budete mít svůj lékařský účet, který bude propojený se sběrem těch dát. Budete mít možná nějakou aplikaci a nebude už vůbec existovat praktický lékař. Jo, kombinace nanosenzoriky, umělé inteligence a vlastně těch digitálních technologií, tak bude neustále online monitorovat vaše zdraví, všechny parametry a bude mít přístup do globálních databází různých nemocí, poruch, kde si bude neustále porovnávat, co se může dít, a teprve v momentě, kdy dojde k nějakému alarmu nebo k něčemu, co si vlastně umělá inteligence na základě těch sbíraných dat vyhodnotí jako něco, co je podezřelé nebo co vyžaduje zásah specialisty, tak vám to doporučí nebo vás to odešle ke speciálnímu vyšetření. Tam není vůbec už žádný praktický lékař. To je to, že teorie, anebo už to někdo aplikuje? Je, tak ono to pomalu přichází. Ono. Já občas někde doporučuji jednu knihu, která se jmenuje The End of Profession, co napsali dva britští právníci sociologové, kde se zamýšlejí nad tím, jak budou vypadat profese v 21. století. A oni tam říkají, že je velký omyl, že si myslíme, že právě ta automatizace a robotika nahradí jenom ty jednoduché profese a že ty vyšší profese, že zůstanou, že to je, že naopak. Jo. Dojde vlastně a už dochází k tomu, že ta vyšší profese, která je, kde třeba je to, oni tomu říkají, že to jsou ty vyšší profese, ti lékaři a právníci, to jsou jakoby strážci bran informací, jak to mají nazvané, ale jedná se o to, že oni vlastně mají takovou tu expertízu, když se vám něco, je vám třeba, já se vám špatně, udělá se vám skvrna na ruce. Tak ještě před nástupem internetu, nástupem těchto technologií, tak co byste udělal? Šel byste, no, vzal byste domácího lékaře, možná, jo. Tam toho moc není, že, tak možná, nebo byste zjistil, že máte úplně všechno. Ale šel byste k lékaři, tam byste si seděl tu frontu a ukázal byste mu to, jo, aby začal něco dělat. Co uděláte dneska? Díváte se na internet. Tam možná najdete celou komunitu lidí, co si objevují červený skvrny. Přečtete si to a to, co vlastně ti autoři tadyhle té studie říkají, čemu dochází, je dekompozice toho, co vlastně ten expert má. Tak ta, a takže vlastně tomu doktorovi tady část už teď ukrojil internet. Jo? Když tam máte možnost vlez na síť a tam si tam vyfotit si to, dá to tam a teď si tam povídat s těmi lidmi, co to třeba měli. Tak vlastně tam to zmizlo. A teď si představte, že do toho vstoupí, ale ono už to začíná se to vyjet, do toho vstoupí nějaká pokročilá diagnostika, říká se tomu laboratoř v kapse. Dřív byste musel k tomu doktorem říct, no to je divný, tak vám vemem krev. Tak by vám vzali krev a řekli, tak přijďte, dneska je středa, přijďte v pátek, my budeme mít ty výsledky snad. Tak teď se může stát to, že bude prostě nějaký tester, který vám přiloží, vás bodne a odečtou z toho výsledky. Teď kdo může držet ten tester? Je třeba na to lékař? Nemusí, že jo, tam stačí trénovaný člověk. A taky zase ta dekompozice, takže tady jsme vzali internetem čas a tady ta další část té diagnostiky, tam to sebere vlastně nějaký, tomu říkají paraprofesionál, nějaký člověk vytrénovaný na to, aby uměl zacházet s tou technologií, která to změří.
kolik nám tady z toho lékaře teď zůstává. Pak ten lékař je tam řekne, no tak tohle to asi je špatný, tak já vás pošlu, já nevím, k ortopedovi, odesílá vás k tomu specialistovi. Tak oni říkají, že vlastně ty technologie, to, co už se děje teď, že začínají dělat dekompozici té vyšší profese. A tak je to třeba i s právníky. Jo. Teď, já jestli jste zachytili, že ty svojí ty nejnovější verze AI, že ta umělá inteligence umí napsat lepší smlouvu, než napíše právník nebo advokát. Tak oni vlastně takhle jako i ukrajují, část ukrojí úplně internet, část ukrojí nějaký trénovaný profesionál, který to zvládne po zaškolení. A ta vyšší profese v té podobě, jak je, tak úplně zmizí. No, u těch biosenzorů, tak tam já jsem třeba teď na, víte, jak je výstava CES v Las Vegas, tak teď se tam jeden z těch výrobců, já mám od něj hodinky, nebo chytré hodinky, tak tam přišel s prototypem testeru moči, což je nějaká taková sonda, která se zavěsí do záchoda. Má to byty, propojí se to s tou aplikací, co to máte. A ono to, je to, já nevím, těhotenský test, teď to pozná všechny možné, já nevím, nějaké draslíky, nevím, co všechno. Vlastně udělá to rozbor té moči. No, teď nějak chystají se, že to během několika měsíců to začnou prodávat. No, tak jsem to, že nastoupí tyhle ty technologie, oni samozřejmě jsou tam legislativní bariéry, že se to musí uznat jako nějaký, já nevím, normalizovaný nebo uznaný přístroj, který to všechno tam je, ale od toho nástupu nás určitě nedělí 10 let. To je daleko rychlejší a tam se vytrácí vlastně ty technologie, takhle přebírají tu práci té vyšší profese, že ji nějak ji rozkouskují a postupně vlastně s ní vezmou. Nanotechnologie tam hrají právě tu senzorikou významnou roli. Přenosný grafenový tester rakoviny, kterému stačí pár kapek krve. Tady to, co vlastně tady mám uvedené na těch slidech, tak to jsou všechno vybrané ze zpráv vlastně z nanotechnologického výzkumu. Jo? Tak to nejsou nějaké vybájené věci, ale je to skutečně na základě toho, co bylo publikováno. Tam samozřejmě ta personalizovaná medicína je jednak je o tom monitorování našeho zdraví pomocí té nanosenzoriky propojení s umělou inteligenci, ale pak, když dojde k nějakému průšvihu, tak je třeba to nějak léčit a to, co se vyvíjí a podílí se na tom i Česká republika, tak je cílená doprava léku nanobotem, ale ten nanobot není nějaký malý neviditelný robot s ručičkami, který by někde lezl. Ale většinou jsou to nějaké nanokapsle, které jdou jakoby v hejnech nanokapslí krevním řečištěm unít a jsou různé způsoby, jak je řídit. A oni doputují přímo na to zasažené místo a tam dojde k uvolnění toho léku, který, když se to propojí vlastně s tím, že vaše tělo je monitorované, tak to může být tak, že bude další přístroj na dávkování a vytvoření té nanokapsle a to se na základě těch údajů nadávkuje přesně tak na váš organismus, na vaši, já nevím, od hmotnosti po prostě další, že dostanete opravdu ne nějaký unifikovanou tabletku pro každého, ale dostanete přesně tu dávku, kterou potřebujete. Tady v České republice my máme v Praze pan doktor Pumera, který dlouhodobo pracoval v zahraničí, před pár lety se vrátil do Čech, tak vytvořil tým zahraničních doktorandů a zkoumají nanorobotiku, kde jsou právě věci, které se dotýkají medicíny a dopravy léků. Dalším příkladem je třeba firma Contipro, která je jednak velkým výrobcem kyseliny hyaluronové, ale oni v tom výzkumu, který dělají, tak se zabývají také cílenou dopravou léku, kde používají nebo využívají nanovláka. Že té medicína chytré materiály mohou být různě chytré. To, co se v nanotechnologii zkoumá, jsou materiály, které se dokáží sami opravit, anebo takzvané 4D materiály, což jsou materiály, které řízeným způsobem mění svůj tvar. No, když to úplně jak já zjednoduším, tak když budu mít potřebu nůž, tak
ho použiju a teď bych potřeboval vidličku, tak si nějakou aplikací si přeprogramu ten na vidličku a ten materiál mi změní tvar. A pak ho můžu vrátit zase do toho původního tvaru. Takové věci se dají dělat a možná ta budoucnost bude vypadat tímhle způsobem. My si koupíme nějaký pásek materiálu a budeme si ho moci měnit na různé tvary. A těm chytrým materiálem třeba, co se týká móry, tak je oblečení, které může měnit svoje barvy, kde se využívá nanostrukturace, znamená ne pigment, ale odraz světla. Tak Bůh ví, co nás všechno čeká. Tak tady mám ještě jednu zastávku u velmi unikátní technologie, které se říká holografický 3D nanotisk. Nevím, jestli někdo z vás o tom něco slyšel. My si tak představujeme, nebo já jsem to i sám na začátku říkal, že možná ta budoucí výroba bude nějaký 3D tisk, 3D tiskárny, všichni znáte, ale je klidně možné, že to bude ještě úplně všechno jinak. Nevím, jestli tady mezi vámi nějaký fanoušek Star Treku nebo Červeného trpaslíka. Jo? Tak, já se ptám. Kde je ten přístroj, tam přijdete, nabojíte, já nevím, jídlo a stisknete to tlačítko, ono to vypadne. Že z toho. A teď si představte, že existuje koncept holografického 3D nanotisku, že si digitálně na počítači vytvoříte holografický model předmětu, tady v tom případě nějaké, já nevím, skleničky, který je ale vytvořený v nanopřesnosti, protože teď to slabé místo těch 3D, všech 3D tiskáren zatím je přesnost. Jo, proti přesnému strojírenství tím 3D tiskem se nedají udělat tak vlastně do takové jemnosti přesné výrobky. Kdežto ten digitální holografický obraz si můžete vytvořit v nanopřesnosti a je to vlastně hologram super přesné struktury toho předmětu. A teď si představte, že máte nějakou kádinku, nějakou nádobu, tam máte rozpuštěný polymér. Do té nádoby promítnete ten holografický obraz a pak použijete laser a tím zábleskem laseru vyrobíte předmět. Dáte ho dalším zábleskem, vyrobíte další. Můžete ho různě modifikovat. Tady ta technologie se zkoumá na několika místech na světě. Jedno z nich je Praha, kde je firma IQS, což je holografická firma, která dělá různé holografické bezpečnostní prvky řadu let a vedle toho se zabývá i nanostrukturami. Vynalezli 3D nanotiskárnu, tak jeden z jejich takových hodně pokročilých technologií je právě holografický 3D nanotisk, který už má za sebou proof of concept. Tak třeba ta budoucnost, třeba ty 3D tiskárny a la průša je jenom nějaká slepá větev a možná ta výroba, ta lokální výroba, velmi rychlá, velmi vlastně jednoduchá, bude třeba vypadat takhle. Tak u té decentralizované energetiky, já jsem mluvil o tom, že se vyvíjejí panely, kde jsou použité materiály typu jako perovskit, které mají větší účinnost než to, co standardně vlastně používáme, ale existují i koncepty panelů s grafenovou vrstvou, která dokáže vyrábět energii z rozdílu potenciálu na dešťových kapkách. Existují i koncepty nanostrukturovaných oken, kde máte okno, ale v tom je schovaná nanostruktura, která vyrábí elektrickou energii, takže možná, nebo to, co vlastně říká i Jeremy Rifkin, o kterém jsem na začátku mluvil, tak on říkal, přichází vlastně doba, kdy elektrická energie, kdy cena za energii nebude vůbec téma. Jo, to, o čem teď mluvíme, a všichni mluví o tom, kolik budou platit a řada lidí z toho má strach, tak
možná vstupujeme do doby, kdy to vůbec nebude téma, kdy vlastně té energie bude přebytek a každý obytný dům si ji bude vyrábět tolik, že si to vlastně ani nespotřebuje. Stejně tak je možné, že vstupujeme do doby, kdy nebude téma ani nezaměstnanost, lidská práce, přesto nebýt nezbytná. Na druhou stranu, když si vezmete, jakými tématy třeba žili lidé před 200 lety, jak moc se lišili o to, čím žijeme my, tak je to klidně možné, že my se teď trápíme zaměstnanost, nezaměstnanost a teď ta energie, kolik bude stát a možná za pár desítek let to vůbec nebude téma. Jeremy Rifkin tam říká to téma, ale bude míra svobody a míra kontroly. Já se na to vždycky vzpomenu, jak se teď se mluví, že o fake news a ne, jak moc to kontrolovat, nekontrolovat, tak vždycky říkám, tady v tom měl velkou pravdu, to je to napsal v době, kdy vlastně ještě tyhle věci nebyly tak tematizované, kde to možná budou ty otázky, budou, až budou samozřejmě auta, téma zodpovědnosti za to, co řídí umělá inteligence. Ale kolik stojí energie nebo jaká je nezaměstnanost, to možná vůbec nebude důležité. Ukládání té spousty dat, které i tady každý z nás produkuje denně, tak je možné různými způsoby. To, co se v nanotechnologiích zkoumá, je jednak ukládání dat do třeba nanostrukturovaného materiálu, který právě tou nanostrukturací dokážeme velmi miniaturizovat objem a zároveň pokud ten materiál bude tvrdý, že se dělají třeba pokusy s nanostrukturovaným oxidem křemíku, tak nebude snadno zničitelný a nedojde k tomu, že vlastně ze všech těch pamětí počítačů to najednou všechno zmizí. A zmizí vlastně i ta technologická paměť naší civilizace. Dělají se také pokusy ukládání do uměle vytvořené DNA, které z těch článků, které byly publikované, tak už se podařilo ta data uložit a podařilo se i obnovit, kde taková srovnání s tím, co používáme v současné době, tak ta miniaturizace by měla podobu to, na co teď potřebujeme nějakou velikost, třeba tady Tescanu, tak by se vešlo do jedné kostky cukru. Je tam velká možnost, jak zmenšit objem dat. A to vlastně v tom obecném povídání o nanotechnologiích, jejich možnostech mám na konci, je takzvané hybridní vědomí, které souvisí vlastně s nástupem rozšířené a virtuální reality. Víte, že je spousta diskuzí o tom, jestli je to lepší. Někteří lidé říkají, já nechci žít online, já chci žít offline. A někdo zase je velkým fanouškem virtuální reality. Ale já většinou na to, když dostávám nějaké dotazy, které s tím souvisejí, tak tím, že vedle technologického mám i psychologického vzdělání, tak na to říkám, ta realita je jenom jedna. A realita je vždycky subjektivní. No, něco jako objektivní realita není vždycky, prostě je to subjektivní naše vnímání. A v momentě, kdy do toho, už teď vlastně do našeho vnímání reality vstoupila, že říkám, virtuální realita, něco, co se odehrává daleko od nás a přes nějaký interface, kterého třeba telefonu se to k nám dostává, tak už to tvoří součást té naší subjektivní reality. Jestli v budoucnosti budeme mít nějaké napojení přímo buď našich očí nebo našich neuronů na tu globální síť a nějak s tím budeme ještě víc kontaktu, tak to pořád vlastně to bude subjektivní vnímání naší reality. Ta realita je jenom jedna, není objektivní a virtuální. Jo, tak to je dobré takhle o tom přemýšlet. To, co se v nanotechnologii zkoumá, je právě třeba přímo napojení neuronové sítě mozku na
tu digitální nebo počítačovou síť, kde se měly takové pokusy právě s použitím grafenu jako interfejzu. Zkoumalo se také vlastně to, co známe jako rozšířenou realitu. Pořád vlastně je to věc nějakých brýlních, nebo nějakých HoloLens, nebo něčeho, co, kde vnímáme to, co je fyzicky před námi a do toho se nám doplňuje ten obraz, ale dá se to realizovat i různými úzovkách, kontaktními čočkami v našich očích, kde právě může dojít k tomu propojení a mozek z toho bude mít jednu realitu. To bude vnímat jako jeden obraz. Tak a vlastně ta první část mé přednášky nebo prezentace, chcete-li, o tom, co nanotechnologie jsou, jak mohou zasáhnout naše životy. A se pojďme podívat na Českou republiku. Tak já už jsem na začátku říkal, že Česká republika se může pyšnit tím, že je jedním z nanopionýrů v oblasti vlastně použití nanotechnologií ve výrobcích. My jsme před 7 nebo už 8, téměř 8 lety jsme zakládali tady v České republice asociaci nanotechnologických firem. A tehdy ty naše důvody nebo naše motivace byla propagovat nanotechnologie a nějakým způsobem víc vnést do toho veřejného prostoru právě tady to vědomí, že jsme tak dobří. Jsme taková malá země, ale jsme v nanotechnologii opravdu na světové úrovni a jedni z prvních. A další motivace byla samozřejmě lobovat tady za tu oblast pokročilých materiálů, tak aby ji náš stát maximálně podporovala, aby viděl jednu ze svých strategických technologií a vnímal to jako něco, co může přispět opravdu k prosperitě naší malé země v 21. století a může nás i zviditelnit, abychom nebyli přece jenom tolik nanožená, když jste někde v zahraničí, tak to o nás moc neví. Tím, že vlastně každá česká nanotechnologická firma přemýšlí globálně všechno to, co vyvíjíme a vyrábíme, tak to jsou věci, které nejsou určené pouze pro český trh, ale chtěli bychom je prodávat, nebo někteří už prodávají po celé. Více nejenom vlastně do institucí, organizací typu Hospodářské komory tady v České republice a podobně, ale zapojit se i do mezinárodních organizací, tak v současnosti spolupracujeme s Bavorskou nanoiniciativou, jsme členem Evropské nanotechnologické asociace a máme vazby na nanotechnologii i ve Spojených státech, v Kanadě, v Izraeli, po celém světě. Na začátku února budeme společně ve společném stánku centra EUČPN vystavovat na prestižní nanotechnologické výstavě nebo veletrhu v Japonsku v Tokiu. Tady vidíte tu spoustu log. Tady většinou, když se řekne nanotechnologie, tak už jsem to slyšel od řady lidí, tak mi řeknou Liberec, že v Liberci Technická univerzita vlastně jednak má na svědomí ten patent stroje na výrobu nanovlákna, udělala hodně velký kus práce propagaci nanotechnologií, ale nanotechnologické firmy, ale i nanotechnologický výzkum je po celé České republice. Severní, v jižní Čechách, na jižní Moravě. A nanotechnologické firmy tím, že nanotechnologie není nový průmyslový obor nebo odvětví, ale je to technologie, která prochází různými obory, tak najdete od textilního průmyslu přes biotechnologie až po třeba výrobu baterií nebo svítidla s nanostrukturovaným povrchem. Tak já jsem dneska jsem se trošku musel snažit, jsme se dívali na v elektronovém mikroskopu na papír, protože já to mám vlastně jako jeden slide té mé prezentace a vedle slávy českých nanotechnologií, tak se snažím
propagované hovořit i o slávě české elektronové mikroskopie, že vlastně nanotechnologie nejsou možné bez toho, aniž bychom se na ten nanosvět nebo na to nanoměřítko podívali, a z prostě těch elektronových mikroskopů to nejde a Češi patří ke světové špičce. Můj osobní zážitek tím, že vlastně od vzniku asociace jsme udělali celou řadu prezentací nanotechnologií v nejrůznějších zemích po celém světě, od Spojených států po, já nevím, třeba ten Izrael, dokonce i v Rusku jsme byli, kam už asi se to hned tak nepodíváme. Ale a vždycky to byly nějaké prezentace a podívali jsme se i do nějakého nanotechnologického výzkumu, tak možná téměř všude, kde se chlubili mikroskopy, tak byl buď Fay, Tescan, Thermo Fisher, vždycky tam bylo něco z Brna. No, asi po vzpomínku ze Spojených států z New Yorku, kde jsme byli na univerzitě, tak většinou na těch univerzitách jsou právě ukazují to elektronové mikroskopy, tak super, my tady máme nové vybavení, tak to vám ukážeme, šli jsme tam, byly tam mikroskopy z Brna. Máme být na co hrdí, ale třeba by o tom tady v naší malé zemi všichni věděli, že umíme se na nanosvět podívat. Pojďme se teď podívat na nanovlákno. Já jsem mluvil o tom, že jsme vlastně nanovlákna velmoc, jsme opravdu jedna z mála zemí světa, kde se vyrábí průmyslově nanomembrána v tak velkém množství. Ono nanovlákno se nevyrábí jako nějaká nanotenká niť, ale ty stroje na výrobu nanovlákna, ať už je to elektrostatické nebo středivé zvlákňování, tak se vyrábí jako membrána, která vypadá trošku jako cukrová vata. Takový slepenec vláken a je tam vždycky nějaký nosič, nějaká komora, tam běží buď jen papír nebo netkaná textilia a vylétávají vlastně z toho roztoku, se vytahují nanovlákna, oni tam vytvoří takovou slepenou pavučinku, tak to je nanomembrána. My jsme ještě vlastně díky pandemii se ta výroba posílala, že teď v České republice je pět velkých firm, které vyrábí nanomembránu ve stovkách kilometrů a jsou tady ještě další. K čemu se to dá vlastně použít? Kde je ta chytrost té nanomembrány? Tím, že je to nano, tak tam působí dvě věci. Jednak tam máme velmi, velmi tenonká vlákna, která jsou třeba příjemná pro kmenové buňky, když chcete vyrobit nějakou náhradní tkáň a chcete kultivovat ty buňky, anebo třeba neexistuje projekt, kde se testuje nanomembrána pro výrobu umělého masa, tak ta struktura z těch jemných vláken je pro ty kmenové buňky hodně příjemná, oni se tam hezky na to usazují a množí se tam. Tak jedna věc je vlastně ten rozměr toho nanovlákna, ale to, co je asi nejdůležitější, je to, že vlastně ta nanomembrána tím, že je to nějaká síť, v podstatě filtr, tak ten filtr má velmi malé otvůrky. To nanomembránu dokážeme udělat tak, že má ty otvory o velikosti nějakých 100-150 nebo i méně nanometrů. Takže pokud ji použijeme potom jako filtrační médium, tak my dokážeme zachytávat ty bakterie a viry. Takže české nanotechnologie je hodně zviditelná pandemie tím, že se vyráběly nanorůžky a nanorespirátory, které vlastně v sobě obsahují tu nanomembránu a ona dokáže efektivně zachytit bakterii, virus nebo alergen. A navíc tím, že vlastně jsou velmi tenká ta vlákna, tak tam vstupují do hry ty slabé atomární síly a je tam, takže ta částice potom ona nejde přímo kmitá, tak to všechno tam vstupuje. Je to úžasný filtrační materiál. Vedle toho, když vyrábíte nanovlákno, tak ono se vyrábí, ono se může vyrobit z ledačeho, to se dá nějak rozpustit, ale můžete udělat, můžete vlastně ten materiál, říká se dopovat nebo doplnit nějakými dalšími ingrediencemi. No, takže můžete vyrobit třeba náplast z chytosanu, který urychluje hojení.
která bude z nanomembrány. Tím, že ta nanomembrána je velmi jemná, tak ona je velmi jako efektivní, když přijmete pokožce a začne se vstřebávat právě v tom účinku. To je daleko efektivnější, než kdyby ten kryt byl z něčeho v tom makrorozměru. Vy můžete udělat ještě třeba to, že budete dopovat to vlákno třeba antibiotikem, no, nebo nějakým další ingredienci. Filtrovat můžete vzduch, ale můžete filtrovat třeba i vodu. To, co můžete udělat, co vlastně je, to je moje vlastní firma, která mě přivedla před 10 lety k nanotechnologiím, je, že vezmete nanomembránu a uděláte takový textilní laminát, který ona bude uprostřed, a uděláte z toho povlečení pro alergika, protože pro alergika je problém roztoč, který leze do našich polštářů, madrací, peřin, a tam vytváří kolonie a produkuje alergeny, což je jeho exkrement. A on potom, když po několika týdnech skončí jeho život, tak se začne rozpadat a i ty zbytky toho je těla, to je další typ alergenu. A to všechno my, když spíme na té textílii, která má otvory tak velké, že v pohodě projde 300 mikrometrový roztoč a v pohodě vlastně dechneme ten alergen. Když použijeme tady tu speciální textíli na membránu, tak vlastně tam roztoč nemůže vlézt, nebo když byste to zakryli tím už polštář, kde je kolonie roztočů, tak ono skrz to se nedostane ten alergen. Takže tady to se můžete podívat, nebo si to můžete nechat povolat. To je povlak, který je udělaný vlastně s nanomembránou, ale navenek se to tváří jako normální textil, protože ta nanomembrána je ukrytá jako prostřední vrstva uvnitř. A co je na tom důležité, to je věc, která se prodává. Je to hotový produkt. Jo, není to žádný prototyp, žádný výzkum, který by byl zatím v laboratoři. Je to hotový výrob. Něco podobného se dá udělat tak, že můžete povláknit síť na okno pro hmyz. To dělá firma Navigate Park z Liberce, kde vám potom vznikne síťka na okno, která na sobě má ještě nanomembránu, a tím pádem zvenku, když vám z ulice lítají nejrůznější mikročástice, velmi částice nečistoty, tak vám se to tam všechno zachytí. Jiná česká firma Filtrex používá nanomembrány pro filtraci potravinářských tekutin, což může být pivo, víno, třeba i vinařský zpěvák na Jižní Moravě používá nanofiltry, kde se dá dosáhnout toho, že se nemusí používat tak velký tlak a že ten filtr je umyvatelný, dá se používat opakovaně. A jinak se používají filtry, které se musí vyhodit. Mluvil jsem o chytostanu, to je výrobek, který se teď chystá uvést na trh jiná severočeská firma Nanomedical, a jsou to právě náplasti, které v sobě mají nanomembránu s chytosanem. Jsem si testoval sám na sobě vzorek někdy nový rok a opravdu to funguje úžasně, si to přelepíte ránu a velmi, velmi brzo vlastně došlo k tomu zbojení, po tím, že se tam střebal chytosan, který tomu výrazně pomáhá. No pak samozřejmě kosmetika. Kosmetika, to je pro nanotechnologii velká oblast. Já jsem tady s sebou vzal se dva vzorky jenom na ukázku. To jsou pleťové nebo suché pleťové masky, které chcete si to asi nějak kolovat. Jenom prosím vrátit, mám to zapůjčené, které vlastně jsou vyrobené z nanomembránu, a tam se znovu používá to, že ta nanomembrána tím, jak je to velmi jemná struktura, tak po navlčení té pleťové masky tak úžasně vlastně přilné, a to nanovlákno je dopované nějakými vitamíny, dalšími látkami, a dojde vlastně k dokonalému rozpuštění a nanomembrána pomáhá právě tomu efektu toho střebání už a odstranění brásy. To,
Nanotechnologie není ale jenom nanovlák. No. Máme tady řadu dalších zajímavých firm. Jeden z takových velmi zajímavých materiálů nanotechnologů obecně je aerogel, jestli jste o něm někdy slyšeli. Aerogel, to jsou vlastně tuté křemičité nanokuličky. Je to materiál, který jako je velmi lehký, ale má úžasné tepelné vlastnosti jako tepelný izolátor. A jedna z českých firm používá aerogel v kombinaci s betonovou stěrkou, s tím, že potom můžete vytvářet nebo prodávají stěrku, která v sobě má ty, obsahuje aerogel a ta stěrka pak funguje jako velmi dobrý tepelný izolátor proti standardním materiálu. Nanomembrány se dají použít ještě zpět k nanomembránám i pro filtraci vody. V Praze je firma VTI, která před několika lety vyvinula zařízení na filtraci vody. Oni měli takový projekt voda z prasečí kejdy, kde vlastně svým zařízením dokáží vyrobit pitnou vodu i z fekálí. My jsme to občas někde, když jsme dělali prezentace, myslím, že i tady v Brně, když jsme dělali nanoden Brno, jako jeden z našich prvních nanodnů, tak jsme tam měli kanistr pitné vody vyfiltrované právě z té prasečí kejdy, jak jsme se tam nabízeli jako ochutnávku. Ale o co jde? Když si vezmete, je to hotová technologie, která se prodává, když si představíte takovou technologii, tak my pomocí toho bychom dokázali uzavřít nebo téměř uzavřít vodní cyklus třeba nějakého domu, obytu. Je to samozřejmě to mentální záležitost, když si představíte, že pijete vodu z vaší moči, ale všechna vlastně veškerá odpadní voda se znovu může přefiltrovat. Tady ta technologie dokáže odfiltrovat i, já nevím, antibiotika, antikoncepce a ty věci, které, když pijete vodu z vodovodního řadu, tak veselé pijete antidepresiva, která prostě se neodfiltrovala. Tak to tady to je technologie, kde jsou tam úplně na konci, jsou nanomembrány, které doslova rozřežou tělíčka virů a je to potom opravdu čistá pitná voda, doplněná třeba ještě nějakými minerály. Tak vlastně všechno, co z toho domu nebo by to odejde, tak se zase vrací nazpát. No a teď si představte to 21. decentralizované století, že to je nejenom o decentralizaci výroby energie, ale že to bude i o decentralizaci vodního hospodářství. Že zmizí všechny ty veoly a tady ty rozvody vody a že ten každý habitat, jo, ať už to bude dům nebo byt, tak si bude vlastně recyklovat a vracet všechnu vodu nazpát. No, technologie jsou velmi využitelné na výrobních tkání. Já už jsem se o tom zmínil, že nanomembrány jsou velmi dobré na kultivaci třeba kmenových buněk, ale jsou to nejenom nanomembrány, je jeden z českých vynálezů, je nano 3D tiskárna, která dokáže tisknout nanostruktury, které se dají použít pro podobné účely. Takže je klidně možné, že nejsme daleko od doby, kdy si budeme moci vyrábět náhradní orgány za pomoci našich kmenových buněk a takzvaných scaffoldů právě z nanostruktur. Tak ten výzkum je poměrně daleko. Tady třeba v České republice byl jeden projekt, kde se nanostruktury nebo nanovlákna používala na poškození kostí, kde se ta výplňce udělala z nanovlákna. Pak ta osifikace probíhala přesně podle té nanovlákené struktury. A pak tady byl ještě jeden projekt, kde se pomocí nanovlákných struktur se vyráběla náhradní kůže. V konce se to používalo, ale myslím, že to pak narazilo na nějaké legislativní
problém. Tady u těch medicinských věcí tam je vždycky potom to klinické použití je dlouhá cesta a někdy znamená tak velkou investici, že se to zastaví. Tak jenom ty velké, třeba farmaceutické firmy další mají na to, aby do toho to dotáhli až do konce. Tak když se zastavíme o čištění nebo čistotě vzduchu, tak samozřejmě můžeme filtrovat nanofiltry nebo můžeme nosit nanorespirátory na nanovlákné vzduchy, když se chceme chránit před nějakými bakteriemi, virem, nebo třeba jsme alergici a ohrožují nás alergeny, ale můžeme jít současně směrem, že použijeme nějakou čističku vzduchu. V České republice máme jednak patentované nátěry, které používají oxid titanu, které je v tom nátěru, když se natře, tak tam dojde ke krystalizaci, vytvoří se tam nanokrystalky na povrchu a ty nanokrystalky spouští potom takzvanou fotokatalýzu, která vlastně rozkládá všechny organické částice, ale těch virů, bakterií, alergenů. A nebo taková zařízení existuje i jako nanočistička, kterou je taková docela kuriozita, ty nanočističky s využitím fotokatalýzy vyrábí firma Retap, která je tradičním výrobcem kachlových kamen. Ale oni se rozhodli, že s tím udělají nějakou divizi, že vyvinou tadyhle ten produkt a docela úspěšně už několik let prodávají, co dělali pro naše olympioniky nanočističky. Ten koncept je pořád stejný, je kouzelné na tom to, že vlastně tam dochází k rozkladu těch patogenů a ta spotřeba té čističky je nula celá nic, tam svítí nějaká UV dioda nebo nějaká UV lampa, je tam nějaký ventilátorek. Tady pak máte příklad těch nano nátěrů s oxidem titanu, kde aplikací je celá řada. Já třeba doma to mám, protože jsem celoživotní alergik, tak to mám v celém vlastně domě, v tom interiéru mám nátěr, který udělaný tady tím speciálním nanonátěrem a funguje to tak, že když tam potom odpoledne vždycky se vrátím domů, tak zmizí všechny zápachy. Ono to jednak čistí ten vzduch, ale čistí to i samo sebe. Že by tam letěly tady mouky, tam nechávají ty tečky, tak oni mizí nějakou dobu. Ale třeba v Praze existuje budova Mánesu, je natřená tím nátěrem. Kdyby se tím natřela všechna města, tak tam bude ten efekt vlastně toho čištění. Stáváme se k nanooptice. Jak jsem zmiňoval firmu IQS v Praze, která má ten koncept holografického 3D nanotisku, ale oni vedle toho se dlouhodobě zabývají strukturací povrchů, což souvisí s holografií, ale to, co vyvinuli, je takzvaná nanooptika. Tady někteří z nás mají brýle, víte, že na brýle se musí použít čočka, která vlastně směřuje dopad toho světla, ale existuje ještě jiný koncept, že si vezmete velmi tenký plast a uděláte matematicky spočítanou nanostrukturaci toho povrchu a tou strukturou vy usměrníte světlo do přesně matematicky spočítaného, definovaného kuželu. A to je to, co oni vymysleli. Pak u té optiky, kde vlastně je světlo a je tam nějaká folie, která má přesně vlastně spočítaný nebo je nanostrukturovaná, je tam vypočítaný ten úhel směřování světla, tak oni vlastně takhle dávají úplně jiný bodový rozměr designu a návrhu osvětlení. Dá se to použít i třeba u automobilů a dá se tím i hodně miniaturizovat osvětlení s tím, že navíc je to plast, není to sklo nebo není to optika, která se poměrně složitě zpracovává. Oni vlastně spočítají ten povrch, vytvoří nějakou matrici a pak už jenom lisují ty další povrchy. Tak a teď se blížíme.
tady poslal oblečení s nanomembránou a nanovlákané masky, tak nanotechnologie nabízejí spoustu výrobků, které jsou opravdu pro každodenní život. Setkáme se s nimi právě v té kosmetice, v různých podobách, různých masek na odstraňování vrásek nebo na odstraňování různých třeba akné, podobných problémů s pletí. S nanotechnologiemi se setkáme u speciálních antinikotických krémů, kde nanovlákna pomáhají vstřebávání a zlepšují vlastně účinek tím různým plísním na rukou třeba nebo na nohou. Textilie, které jsou vyrobené z materiálu, který má vázané nanočástice stříbra, které samo o sobě je antibakteriální, tak najdete ve sportu, ale i třeba v módě. V České republice se tím zabývá firma Nanotrade, která má značku Nanosilver, takže když budete surfovat na internetu, tak narazíte na legíny, trička, ponožky s nanostříbrem, kde to stříbro není o tom materiálu upravené nějakým nástřikem, ale je opravdu kotvené přímo v tom vláknu. A nebo můžete narazit na českou návrhářku Ladu Vivialovou, která je ze Severní Moravy z Příboru a ona je snad první a možná pořád jedinou návrhářku na světě, která vytváří modely právě nanotextilí s antibakteriálním stříbrem. Tam narazíte na superlehké nebo ultralehké dámské šaty, tak takové existují, věci už existují. Můžete narazit na nanotechnologie právě v souvislosti s filtrací vodou. Existuje jedna firma, která používá uhlíkové nanotrubičky pro zařízení, které dá namontovat pod baterie a filtruje vodu. A samozřejmě narazíte na nanotechnologie v takzvané autokosmetice, kde je to v České republice třeba firma Pikate, která vytváří nejrůznější vosky a aplikační nátěry, kterými my jednak zvyšujete odolnost toho povrchu vašeho auta, ale zároveň se tam pracuje i s vytvářením tzv. Hydrofobních povrchů, že když to aplikujete pak na tu karoserii, tak ty kapky vlastně se potom odkutálí a má to i samočistící efekt. A to je všechno, přátelé. Česko je nano, takže si člověk nejvíc pamatuje to, co je na začátku, na konci, tak chci vám to dovolit ještě nabídnout na konci. Tam je moje dcera. A když budete chtít vědět víc o nanotechnologických firmách v České republice, tak se můžete podívat buď na web www.nanoasociace.cz anebo nás můžete sledovat na Facebooku, máme Česko je nano stránky, anebo nás najdete třeba na Twitteru. A tak. Tak jo, tak já děkuju za pozornost. Teď máme ještě chvíli na případné dotazy, tak jsem připraven vám odpovídat. Chcete zeptat na to povlečení? Ano. Tam jsem viděl, že tam je praní na 40, co když se třeba někdo se splete, dopere to na 70. No, je to samozřejmě ta nanomembrána, protože je to opravdu tenká pavučinka, tak tam jednak mechanickým zacházením a praním na vyšší teploty, tak tam dochází k postupné degradaci. Ale u toho povlečení je tam, proto na těch 40, když to dáte do sušičky, tak to zlikvidujete úplně, když to vystavíte velké teplotě. Ale je tam třeba mít na paměti to, že vlastně to povlečení není to finální povlečení. Jestli buď si můžete pořídit polštář a deku, která bude z nanotextilí a přesto dáte vaše normální barevné povlečení, které perete. A tady ty povlaky jsou vlastně chrániče, ještě přesto dáváte to povlečení, co perete. A tady to můžete, ten povlak nebo třeba ten polštář můžete vyprát, jako já nevím, kolikrát do roka perete třeba deku, jo, možná jednou. Tak to můžete bez obav vyprat, já nevím, máme to testování, jsme dělali asi do 30 pracích cyklů a dodržet. Můžete to být na 60, ale lepší je těch 40 stupňů, opravdu se k tomu chovat
No, plámo, oni tím, jakoby tou degradací, oni postupně tam budou vznikat trhlinky. Když jsme se dívali potom na opravdu hodně prané a týranou textily po nějaké době, tak oni tam začnou vznikat trhlinky, ale to vlákno, protože je to taková pavučinka, která je ještě v tom materiálu laminovaná polyuretanovým lepidlem, jo, takže ona je tam slepená, tak jednak, když to vlákno, je třeba v tom respirátoru, když byste to rozsvěli, tak ono začne žmolkovat a udělá to nějaké mikrožmolky. Jo. Ty materiály jsou, třeba v těch textilích jsou polyamidy nebo těch masek nebo respirátorů se používá PVDF. Jsou to materiály, které nejsou toxické, se používají a při tom trhání z toho nemůže vyletět vlákno, se udělá žmolek. A navíc tady ještě v tom laminátě to máte zalepené vlastně mezi dvěma, mezi mikroválkou textilí a pletenou. Ale pravda je to, že to vlákno prostě při tom dlouhodobém mechanickém zatěžování, že byste to opakovaně mnohokrát vyprali na vysoké teploty, tak vám začne praskat a degradovat. Ve skutečnosti, že počítač se samozřejmě špiní daleko víc, jak to tam je. Ale dáváte si přesto normální povlečení. Jo, vy si koupíte ten polštář, který je už vyrobený z té nano textilie a povlečete si ho normální povlečením, co perete. Ale samotný polštář, no ten nespíte na polštáři, jak se koupíte. Vy si to povlékáte nějakým povlečením. Jo, tak ten samotný možná vyperete za jeho existenci párkrát, že na to něco vylijete nebo něco se stane, jo, ale jinak to, jak vlastně ty lůžkony používáme, tak není, tady to povlečení není vlastně to povrchové, to konečné povlečení, které spíme. No. To vlastně hlavně hodně malý rozměry, tak dělal se nějaký výzkum o nějaké bezpečnosti. Takže hodně věcí bylo, jakože dobrý třeba asbest byl materiál, který se hodně používá. Tam je třeba naprvé jedna věc, tím, že se nanotechnologie zkoumají od těch 80. let, tak jsem někde měl, ale abych si nevymýšlel, ale byly to tisíce studií nanotoxicity, jo, že to není úplně nová technologie, která by tady byla 5 let, ale tady dlouho. Druhá věc je, že Evropská unie se na nanomateriály nebo teď nedávno se dělala aktualizace definice nanomateriálu, tak považuje za nanomateriály, kde je třeba sledovat třeba zvýšené riziko, tak na materiály, které jsou mezi 0 a 100 nanometrů a obsahují, teď nevím, bych to neřekl špatně, myslím, že na 50% je tam ještě obsah prostě tady to nanomateriálu, nebo převažující vlastně jeho přítomnost. Jo. Když si vezmete nanovlákna, tak vy těmi nanovlákny, ona mají tloušku od zhruba 100-150 nanometrů do 300 nanometrů. Jo. Třeba to, co se používá, já nevím, v antivirových šrácích, tak tam jsou membrány, co mají 250-300 nanometrů, tak ne, jsme mimo tady to, o čem mluvíte, jo. Mimo to pásmo, kde je opravdu třeba se na to dívat se zvýšenou opatrností, tak to je jedna věc, že mohli bychom tomu říkat submikronová vlákna, to je to všechno prostě, co je pod jedním mikromem nano, ale ta definice, z které se potom odvíjí ta safety legislativa, tak se zabývá tady tím, tou 0 až 100 nanometrů a vedle to nanomembrány zase mají ten výzkum víc jak 20 let. Není to nová věc, která by teď najednou přišla na trh a rozlou tam něco, že to bude jako asbest. No. Konkrétně u těch membrán je právě ten moment, že to je to slepenec, není to izolované vlákno a poškozováním se vytváří žmolky. Jo. Tam není, že by tam vyletělo nějaké vlákno, tak tam nehrozí. Vedle toho je samozřejmě každá nová věc se musí brát velkou pokoru a testovat s tím, já souhlasím. Není to, že bych chtěl schazovat někam z toho bezpečnost. Takhle vám to stačí. Jak to
Můžeme možná odpovědět tady na podobný dotaz, že jak je to s bezpečností takových produktů i vzhledem k lidskému zdraví, že nanočastíce dokáží procházet lidskou běžnou strukturu, takže to jsme asi odpověděli. To je pravda, ale my to nám ještě třeba my někdy naopak chceme, aby prošli. Třeba u toho chytosanu nebo u těch tam naopak my, pro nás je to výhoda, že ta nanočástice, nebo je to nanovlákno, jak je tenké, tak ono pěkně přilme a je tam to vstřebávání je tam mnohem efektivnější. No to není, že to vždycky je nejhoda, naopak někdy naopak chceme, aby někdy toho využíváme, té vlastnosti. A pak ještě možná jedna věc, samozřejmě všechny výrobky, které jdou na trh, včetně těch lůžkovin, tak prochází Státním zdravotním ústavem. Jo. A dalším testováním nic se díky tomu, že máme v Evropě jednotnou velmi tvrdou legislativu, možná nejtvrdší na světě, tak to všechno musí projít schvalováním. Teď už je tady další dotaz, ale tady je ještě dotaz. Máte nějakou zkušenost s ochranou nátěry lodí proti biologickému povlaku? Pokud ano, na jaké bázi to funguje? S ochrannými nátěry lodí úplně nemám. Existuje výrobce samočistících nátěrů, ten Nano, tak tam má jednu variantu, kterou mají nazvanou FN Wood, myslím. Používá se na dřevo s tím, že likviduje právě plísně nebo teda řas. Jestli je to použitelné pro lidi, tak to bych teď se vám nedokážu říct, ale je možné si to dohledat, nebo já nevím, kdo se ptá, tak mi může napsat a já bych ho přesměroval přímo na toho výrobce. Pak je tady dotaz, jestli je nějaký přehled firem někde, které dodávají jednotlivé výrobky, například pro vinaře, betonovou stěrku, vodu, náplasti. Je ten, jak jsem vlastně tady je odkaz na webové stránky asociace, tak tam jedna záložka je seznam členů. Je to zároveň, což hodně rezonovalo právě v době pandemie, tak je to seznam firm nebo naši členy jsou firmy, kde my garantujeme, že to není nic podvodného, nebo vlastně garantujeme tu serióznost. Jinak samozřejmě my nejsme sdružením úplně všech nanotechnologických firm, nebo i třeba firm, které se někdy tváří jako nanotechnologické, tady vlastně na co můžete narazit v České republice. Tak to je. Ale za naše členy vlastně, nebo garantujeme pravdivost toho, co uvádí, nebo tu kvalitu jejich výrobku. Tak je tu zatím poslední dotaz. Jaký je aktuální stav technologie společnosti? A teď nevím, jestli to dobře přečtu, protože to je HE3DA, takže nevím. Jo. A máte funkčnost jejich řešení za prokázanou? Tak firma H3DA, to je vlastně nositel té H3DA baterie, tak tam je, nebo naším členem je H3DA, která sídlí v Praze a která vlastně vyvinula baterie v Letňanech. A to, co vlastně, o čem se teď já si vím, kam ten dotaz směřuje, tak na severní Moravě byla před několika lety vybudovaná továrna, kam se přenesla tahle technologie, kterou ta H3DA tam licencuje, a rozběh té výroby provází problémy, ty baterie si vyrábí, ale neběží tam stále ta velká linka, takže se to tam pořád vyrábí malé množství. Takže ta technologie je prokázaná a mohu garantovat vlastně to, co ta baterie skutečně existuje. Je možné se třeba i v těch Letňanech na to podívat. Není to nějaký, já nevím, podvod nebo výmysl. To, co je problematické, je vlastně rozběh té velké průmyslové výroby, kde ale tam vlastně to konzorcium, které se tím zabývá, tak to už je na jeho straně. Jo. Je možná, že oni dávali na začátku příliš optimistické, jak to nazvat, optimistické informace, že během jednoho roku rozběhnou výrobu a teď uplynuli téměř 3 roky a ta výroba pořád neběží, ale ta baterie je funkční. Tam se mezi dobí ten vývoj pořád pokračuje dál. Existují bateriová úložiště, která oni udělali, ale
ale to, co není, není ta velká sériová výroba. Ne, tak to není, tak to není. Já jsem ji viděl mockrát, jo. A můžete ji vidět klidně vy, jo. Jak těch letenek taky třeba. Tak to není, ale to, to co je, je problém, že se nerozběhla doteď, prostě se nerozběhla ta, ta sériová výroba. No, ten problém je, že oni tam dělali řadu úprav, s tím nepočítali a na tomu nedošlo, ale mezi tím, že mezi tím ten svět nejsou jediní, kdo vlastně to má, tak je otázka, jak to dopadne. Já třeba co já jsem zažil na začátku, protože jsem se s tím prototypem baterie setkal poprvé v roce 2014, když jsme pojeli myšlenku založení asociace, tak, tak jsem na něj narazil na, na, na ústavu Jirovského v Praze, kde vlastně měl kancelář tehdy, tehdy to Advanced Materials, kde zatím ten doktor Procházka, že co jí vymyslel, co vymyslel ty nátěry, tak, tak jsem tam viděl ten prototyp a to byla doba, kdy oni hledali investora, nemohli se sehnat pro financování toho, aby mohli jít do stádia vyvinutí nebo výroby prototypu. No, tak jsem se podílel možná nevím, rok, dva na tom, kde, se, kde tady já nevím, český stát o toho neměl vůbec zájem, tak se hledali nejrůznější já nevím, investiční skupiny a pak už to vypadalo, že to úplně zapadne, objevil se vlastně ten Radomír Proust, co tehdy byl uprchlý podnikatel, pak se sem nějak vracel a ten hledal baterii pro svou jachtu, tak na toho Procházku někde na, narazil médií, tak si to koupila a nějak se tím natknula. A je to jakoby jeho, můžeme si o něm myslet cokoliv, ale je to jeho velká zásluha, že se dotáhla ta prototypa výroba v těch letěnek a pak vlastně založil tu Magna Storage, myslím, že se jmenuje na té Severní Moravě, kde združil investory, ale kde ale no, takže ta baterie tu, ta baterie existuje, není to podvod, jo. Je to skutečně podle mě jedna jediná vlastně, ona není, není výjimečná teď úplně svými parametry, tam je v průměru konkurence, ale je výjimečná tím, tím konceptem toho doktora Procházky, že nahradil vlastně ten separátor anorganickým materiálem, kde jsou tam použitá buď anorganická vlákna, nebo alternativně nějaká skleněná vlákna, že ta baterie vlastně nemůže explodovat nebo hořet, se nepřehřívá. To je prostě její výhoda, ale uvidíme, no, jestli tím ta výroba tam podaří uběhnout, ale to už jde i mimo asociace, to je naším členem, je ta vývojová firma. No. Tak je tady dotaz, ještě jeden přibyl, jaké jsou do budoucna výhledy s likvidací nanomateriálu? No, nanomateriály, když jsem třeba mluvil o té nanomembráně, tak tam nemusí být nějaký velký rozdíl s normálním materiálem a nanomateriálem. To, co vlastně teď probíhá na nanomateriálech, je snaha vlastně o používání buď biodegradabilních materiálů, nebo dokonce i v té oblasti nanovlákných roušek respirátorů, tak se tak jedna firma začne vyrábět respirátory s biodegradabilní nanomembránou. A pak je ještě druhý směr je vlastně ve smyslu cirkulární ekonomiky používat opakovaně materiály. Jo. Třeba v Nanospace tam máme v nanokosmetice máme některé věci, kde je použitý 100% recyklovaný oxid zinku v nanoformě. Jo, tak ty směry jsou biodegradabilní materiály a potom materiály, které jsou opakovaně používané. Jestli takhle to stačí. Zase Aneta dotkne. Já už tady další dotazy nemám. Nevím, jestli jsou ještě nějaké dotazy v plénu. Každopádně jsme na minutu přesně na bylo to dlouhé, bylo to dost. Takže záleží na vás, ještě se něco zeptat, anebo jestli můžu k panu Kusovi poděkovat a přidat mu tady malý dárek.
Prosím, my děkujeme. Díky.